pondělí, to partu tak nějak zocelí. Byl tam Kota s ním nějakej hoteton, byl tam Péťa Bende, ten prej už s náma nikdy nikam nende. Pak tam lítli ebeni a rukou měli hole, mlátili nás do holení, to bolelo ty vole. A my hrůzou spocený jako májovej průvod, do dneška to nevíme, jakej že měli důvod. Byli jsme hodně moc, celý den, celou noc, teď mi došla můza, no prostě byli jsme až hrůza. Někdy kolem půl pátý sundali kravaty, lačili po krvi a nebylo to poprvé. Pak tam lítli ebeni a rukou měli hole, mlátili nás do holení, to bolelo ty vole. A my hrůzou spocený jako májovej průvod, do dneška to nevíme, jakej že měli důvod. Někdy to trochu přeženem a pak to nejde vrátit. Vysta kauza s Ebenem navždy nám budou platit. A naše zpráva tisková, co se tý kauzy týče, o nic nešlo, prosím vás, měli jen delší tyče. Pak tam lítli Ebeni a rukou měli hole, mlátili nás do holení, to bolelo ty vole. A my hrůzou spocený jako májovej průvod, do dneška to nevíme, jakej že